Dobré ráno, sobota 3. června, už je skoro 8 hodin za 10 minut. Veškeré naše předsevzetí, že budeme stávat brzo a budeme někdy 6:30 na autobusu, velice rychle zala za své. Stávat se nechtělo, pak jsme dlouho snídali u stolu. Měli jsme pečivo po dlouhé době, normální, americký, takže normální nebylo, ale pečivo. No, teď se dobalujeme, takže než odejdeme, bude minimálně 8:30. No, když budeme na trailu v 11, budu rád, takže asi tak. Ale po delší době jsme si chtěli užít tady toho luxusu, že se dá sedět normálně, ležet v posteli, super, tak jo, takže dobalíme a jdeme na to. Jinak nevím, jestli jsem to říkal, ale přes Booking tady vyšlo to ubytování na 1100 na hlavu. Takže asi tak. Tak, tady to asi za 1000 korun na hlavu nebude, na 1100. Máme novýho kamaráda. Jsem se bál, že ho žvejkne. Tak, paní nám zastavila, jenom že nás viděla. A jedeme. Ani jsme ještě nestopovali. Takže paní nás hodila na zpátek. A dneska, jelikož je víkend, tak tady mají nějakou akci jamíci. A na trailu bude asi hodně lidí. Tak uvidíme. Tak, to by mě zajímalo, jak dlouho nám vydrží to vyprané oblečení. No, moc dlouho asi ne. Tak, jdeme na to. Příští zastávka v Wrightwood, zhruba 6 dní. Předevčírem jsme spali tam na tom prvním kopci nad těma barákama. Tam vlastně byl výhled na tady na to Baldwin Lake. No, včera Big Bear Lake a teď jsme tady zase na trailu. No, tak po tomhle se chodí hodně špatně.
jak tady mají ten nějaký nějakou procházku přes hory dobročinou, tak to je celá sranda. Každýho z těch vozovkách účastníků nebo závodníků takhle vítají holky nějaký s voncema. Každého stejná otázka, jak se cítí, a od každého stejná odpověď, že se cítí skvěle. Je to sranda. Ahoj, je 6:30 večer, my jsme si našli místo na spaní, tady už mám postavenou moskytýru já, tamhle staví sám a dneska jsme ušli ušli jsme 22 km, ale na to, že jsme se museli ještě dostávat z města, který je ku podivu poměrně rozlehlý, nebo ne ku podivu, tady to je všechno rozlehlý, takže prostě trvalo, než jsme se dostali, ale měli jsme štěstí na stopu. Jak jsme vystoupili z autobusu, jak jsme ušli 300 metrů a zastavila paní, jestli nechceme svíst, jestli jsme hajkři, takže to bylo bezvadný. No a pak jsme šli těch 22 kiláků a teď jsme poměrně vysoko. Myslím, že tady je to 2500 metrů. Takže v noci zase můžeme čekat docela kosu. Tady ještě s náma stanuje, nebo my s ním, to je jedno, Michael, to vám ukážu video s ním, co jsem si nahrál. To je srandovní týpek z JAR, z Africké republiky. To se podíváte potom. Tak teď už nezbývá, než si uvařit, uděláme si asi nějakou klasiku naší trailovou a plány na další dny moc nemáme, prostě snažíme se přiblížit co nejvíc k Brightwoodu, kam jsem si nechal poslat z Amazonu balíček, ty powerbanky, pak jsem si nechal poslat nový filtr, protože ne, že by ten starý nefungoval, funguje pořád, ale on má hrozně malý průtok, jo. A ono, když potom filtrujete 4 nebo nedej bože 6 litrů, tak já profiltruju 1 litr a s tím velkým se profiltruje mezi tím 4 litry, jo. Takže je to prostě otrava a není to tady tak drahý, respektive je to tady levnější skoro o polovičku než u nás. Takže jsem si to objednal a rychlou nabíječku v Anker, která podle všeho je mnohem lepší, než co mám já mám nějakou z AliExpressu, která prostě nabíjí pomalu. No a jinak to je asi všechno. Bolístky pořád jsou. Díky za Ali za návod přes YouTube na zatejpování. Možná to zkusím, nevím jestli ještě dneska, asi ne. Protože jsem si koupil i mastičku. Ten Voltaren, ten obsahuje diklofenák, ale to je jenom analgetikum, ale nevím, možná to bude i stahovat trošku ten, on to zánit ještě není, ale cítím to prostě, no, takže uvidím. Každopádně tejpu máme, respektive má jí sám, takže pokud by se to nějak nelepšilo, tak zkusíme to zatejpovat. Tak, to je asi všechno. A jdu si uvařit. Ahoj. Jsem tak nadšený tím výhledem, jo? Na ten
na ten Big Bear Lake. Až jsme sešli ze stezky a budeme se vracet na jázer Šen. Ahoj, našli, jak se máš? Našli Michaela, s kterýho tady potkáváme. S kým mluvím teď? Teďka jenom nahráváme. A Michael je původem Jihoafričan. Ano. Teďka žije v Německu. Bydleli jsem u Čechy mezi 92 a 96. Takže všude zdejší. A pracovali jsem u čokoladovnách. V Modřanech. Byl jsem direktor prodeje. Prodeje, jasně. Takže Jihoafričan, který bydlí teďka v Německu a teď pracoval v Modřanech. Ale je to důvod, proč slyším česky. Ano. Často. Vezvadný. No tak Mike umí česky líp jak já anglicky, což teda není zas takový problém, ale vezvadný. Tak jo, díky okay, Michael za interview. Ahoj. Tak ještě ráno jsem se sprchoval. A rychlovku ještě, jo. A... No, takže asi tak, no. Summertime.